Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 5. Kolik metrů krychlových zeminy je třeba přemístit při výkopu přímého 220 metrů dlouhého vodního příkopu, jehož průřez má tvar rovnorameného lichoběžníku se základnami délek 180 cm a 90 cm a ramenem délky 1 metr. Označíme si důležité údaje v zadání, a to je délka vodního příkopu 220 metrů a průřez, což je rovnoramený lichoběžník, který má základny 180 cm a 90 cm a rameno délky 1 metr. Máme vypočítat, kolik metrů krychlových zeminy je potřeba přemístit, tedy objem. Příkop máme nakreslený zde na obrázku. Základny lichoběžníku označíme A a C. Rameno lichoběžníku označíme B. Délku příkopu D. A výšku lichoběžníku označíme V. Vzorce, které budeme potřebovat, jsou vzorec pro výpočet obsahu lichoběžníku, označíme SP, rovná se A plus C krát výška lichoběžníku děleno dvěma. A vzorec pro objem příkopu, označíme V, a ten se rovná obsah lichoběžníku krát jeho délka. Nyní potřebujeme určit obsah lichoběžníku. Zrekapitulujeme si zadané údaje. A to je základna A 90 cm převedeme na 9 desetin metrů. Základna C 180 cm převedeme na 1,8 metrů a rameno B rovná se 1 metr. Abychom mohli stanovit obsah lichoběžníku SP, musíme vypočítat výšku. Tuto výšku určíme z vyznačeného trojúhelníku pomocí Pythagorovy věty. Tato část má velikost C minus A děleno dvěma. A můžeme psát B na druhou rovná se V na druhou plus C minus A děleno dvěma, to celé na druhou. A odtud vyjádříme V a to se rovná B na druhou minus C minus A děleno dvěma, to celé na druhou pod odmocninou. A dosadíme údaje. V rovná se B je 1 metr, takže 1 na druhou, minus C 1,8 metru, minus A 9 desetin metru, děleno dvěma, to celé na druhou. A to se rovná 1 minus 2025 desetitisícin, to celé pod odmocninou, což se rovná 89 setin metrů. A nyní již můžeme vypočítat obsah lichoběžníku, takže obsah lichoběžníku se rovná jedna základna plus druhá základna krát výška lichoběžníku děleno dvěma. Dosadíme základna A 9 desetin metrů, základna C 1,8 desetin metrů krát právě stanovená výška V 89 setin metrů děleno dvěma a to se rovná
9 desetin plus 1,8 desetin metru je 2,7 desetin metru krát výška 89 setin metru děleno dvěma, a to se rovná 1,20 setin metrů čtverečních. A konečně stanovíme objem příkopu, a to podle vzorce V se rovná obsah lichoběžníku krát délka příkopu. Dosadíme vypočítané a zadané údaje, takže obsah lichoběžníku jsme vypočítali a ten je 1,20 cm čtverečních a zadaná délka příkopu je 220 metrů. 1,20 krát 220 je 264 metrů krychlových. Při výkopu vodního příkopu je potřeba přemístit 264 metrů krychlových zeminy.